Pro hráče je důležitá kabina. Z mého pohledu za mě je to důležitá věc, jelikož ty děti opravdu v té kabině se učí dost věcí. Učí se respektu, učí se chování, učí se vystupování a za mě kabina opravdu důležitá věc za mě. Co se tak v kabině normálně řeší mezi hráči? A tak to záleží v jakém věku. Samozřejmě jako malí kluci jsou to sami lumpárny a co budeme dělat po tréninku a podobně, ale pak, když postupně ten hráč stárne hokejově, tak už samozřejmě ho zajímá, co viděl včera třeba v televizi, na jaký hokej koukal, kterýho hráče by rád napodobil a podobně. Takže já si myslím, že to je přirozená cesta. Za mě jako za trenéra rozhodně učím děti nebo říkám dětem, pokud nevytvoří v kabině kolektiv a neudělají tým, tak na tom ledě může být Pastrňák, může tam být Jirka Šléger, může tam být dokoliv a prostě ten tým nepojede. Za mě opravdu kabina je celý úspěch toho týmu. Tak disciplína je základ, že jo? Musí ty hráči si uvědomit, že hrajou jeden pro druhýho a když budou hrát jako jeden chlap a dodržovat to, všechno, co mají, tak budou úspěšní a to je ta disciplína. Je prostě všechno dodržovat, na čem se domluví. Věnovat tomu ten čas a to úsilí, tu dřinu, jako překonávat ty problémy, nevzdat to hned poprvé, když se něco nepodaří. Protože ví, že jako když to vzdá, no tak končí, nezahraje si a on chce být součástí toho týmu, takže chce se zlepšovat a toho právě motivuje překonávat překážky a problémy. A naučí se tady i té týmové práce. Já jsem na tom vyrost a od malinka, když jsem v té partě se stejnou partou kluků, tak se učím, jak spolupracovat, jak přijmout určitou roli v tom týmu, jak fungovat v rámci dochvilnosti. Já si myslím, že tam je tolik věcí pro život, i když to, ten hráč nedotáhne na tu nejvyšší úroveň, že potom v jakýkoliv práci to může uplatnit. Za prvé, jsou týmoví, umí se k sobě chovat, to znamená, jsou hodní, jsou i laskaví. Jo, dokonce děti učíme, když to řeknu, dojde mi svačina, druhý má, dej mu ten rohlík, ať si kousne. Jo, ať se prostě k sobě chovají opravdu, takže za mě popravdě důležitá věc tady tohle.